Tak čau ty lidi, tady je Michal, vítám vás u dalšího dílu Nervuse, jsem tady na serveru, který se jmenuje Craftmania. No, mám to tady vidět. To mám tady. Tady Craftmania. Tady je vlastně IP adresa. A no, no, druhý deva, zítra vyjde 1.8. Dneska máme 1. září, takže doufám, že jste si užili první den školního roku. A rozhodně mi napište, jak jste si užili prázdniny, jestli se stalo něco zajímavého. Pokud chcete, tak mi můžete napsat i nějaký zážitky, které se vám třeba přihodili o prázdninách a... Joj, co to bylo? What the fuck? No a prostě... Jsem tady na serveru, takže si tady zkusím parkour a uvidíme. Nějaký survival. Tohle si dáme do toho portálu, to je jedno. No nic, tak já to asi spustím, IP adresa a to bude v popisku videa a server teda běží na verzi 1.7+, myslím. Já to ještě tak opravím potom v popisku videa, ale myslím, že to je 1.7+. Tak vám tam potom napíšu korektní verzi. Pokud chcete mít jistotu, tak můžete mít verzi, verzi jakou mám já, 1.7 a to zítra bude 1.8, už se těším. Server compassion, tady máme survival, skyblock, skyward, survival. A tady jsou warpy, které jsou tady na serveru. Tady mám nějaký věci, ty mám když tak připravený na survival. Tady bych sem chtěl to dát klasicky a tady to je. Tady jsou ty warpy, shop, skywars, map arena, HNS, to, tady jsem věděl, co to je, to hide and seek, nether, a parkour, ale já si zkusím asi ten první. Tu máme var. Parkour. Cože? Což, už to asi jsem to blbě napsal. Var. Parkour. Var parkour. Parkour. Jo, jsem tady. OK, jsem tady. Mně se mi líbí tady ten slime. Tak jo. Tady, když kliknete sem, tak se tady sportnete, byli jsme tam, kliknul jsem na tu prostřední cedulku, to Join Parkour 1 a kliknul jsem na ní a teďka jsme teda tady. Tady vždycky, když si stoupnete na ten checkpoint, na ten pressure plate, tak se vám jakoby vlastně aktivuje checkpoint. Jsem nestartoval svůj čas. Jsou tady ta dvě možnosti, jedna je tady a pak je asi tam ta, doufám, že to jsou dvě možnosti. A nevím, jsem tady poprvé, takže uvidím. Ty, ale zatím to není moc těžký, je výhoda, že to tady je a... Oj, já tady určitě spadnu, už to vidím. Ne. A checkpoint máme. 1 z 12. A prostě, to tady to je velký. No. Spadl jsem do vody, to je výhoda, že mi to takhle vždycky vrátí. A dobrý. Jsem si ho zkrátil malinko. Dobrý. Jo, dobrý. A teďka kudy. Zkusím tady. Hop. Odejdeš na zdraví. Ok. Zkusím až sem, dobrý. Zkusím až sem, dobrý, a teďka to hlavně nepodělat. Dobrý. Aho, checkpoint, dobrý. Aha, čekejte. Jasně, takhle. A ještě stoupnu do vody, aby mě to mělo vrátit, jasně. Ale tyhle, dneska mi to nějak jde. Je, tak dneska vyjde jiný Nervuse a... Nervuse jsem točil 17. srpna, je to... Parkour World Map. Se to myslím jmenuje, to ne... ta mapa. Dobře, poslední blok a... Poslední dva skoky a... Jo, jsem se kam mě to portlo. A jsem jenom koukal na druhou stranu. Dobrý. Tak jo. Stone zadara, to bych chtěl hodně. Dobře. Dobře.
Ale teď spadnu, já už vidím, že spadnu. The fuck off, už. Amp. Rozběhnu se, skočím. Tak, rozběhnu se, skočím. Rozběhnu se, skočím. Rozběhnu se, skočím. Dobrý, ještě jsem to zachránil. Rozběhnu se, skočím. Rozběhnu se, skočím, jsem tady. Mám checkpoint 3. Hej, redstone. Tyjo, už jsem se tady tohle skočil, pane bože. Já si malinko zaslavím tu hudbu, no. Proč na stovku? To snad stačí. No ještě. Tady další checkpoint, prosím. Jo, dobrý, checkpoint, výborně. Op. Mám se. To jsem neskočil, čili... Sakra, jak to mám skočit, to je... kolik, to je... 3 a 1 nahoru. Či zkusím bez shiftu. Říká bez shiftu a stejně ho zmáčku, však. Proč by ne? Jo, jsem tam. Dobrý, takže tady to se musí bez shiftu. Ne, ne, už jsem tam byl, proč já? Warp odkopávačka. Ne, dík. Když tak potom. Blok na hlavu, pusti na sebe písek nebo štěrka, máš to. Ježišmarja, já už tam neskočím prostě. Jak jsem jednou to poják, už tam neskočím. Ale dobrý, už jsem tady. Dobrý. Čekejte, má skákat tam? Co je tam? Tam nic není. Dobrý. Ne, ne, já jsem spadnul dolů. Ne, poslední skok, proč jsem se nerozběh? A ještě jsem zmáčku shift, však jo. Dobrý. Ježišmarja. Ještě teďka mám nějaký lagy. Dobrý, už se to srovnalo. Jinak... Nekonečná série, teďka už týden jsem nyní nenatáčel, protože makám za kamerou, udělávám ten design v Nedru, mám už postavenou cestu do Mesa biomu, cestu k Nedr pevnosti a teďka stavím cestu k... k tomu takovému tomu zamrzlému biomu, kde je tenhle, který nikdy neroste. Takže maká hodně za kamerou, říkám, jsem na tom tady natáčel někde týden, no, zhruba tak. Takže makám strašně moc za kamerou, jsem tam nahrál tak cirka 10-15 hodin už jsem tam snad nahrál i. Ježišmarja, proč jsem se nerozběh? Sakra. To zadu úplně, co to jde? Prostě shift. Sakra, já už neskočím. Já už fakt neskočím. Do fuck off už kurva se mnou. Proč nemůžu skočit? Sakra! Ale to je dobře, proč mu to tam nesvítí? Můžete mi říct, proč to tam nesvítí? Tady by si ho dělal lampa. Já by se udělal lampa a sem bych dal lampu. Popřípadně ještě třeba někam sem. Je tady tma, to se mi nelíbí. Proto nemůžu skočit, protože je tady tma. Já se bojím tmy. Ne, dělám si srandu, samozřejmě se tmy nebojím. Hraj si na sprostýho. Když napíšeš ty vole, to je na sprostýho. Dobrý. A teď to nepodělat. Teď to nepodělat. Čili počkat, čili úplně dozadu. Malinko dopředu, pustit shift, rozběhnout se, skočit. A jsem tam. Hotovo. Hej. Kurňa, ty barvy mi tady matou. Dobře. Někdy to asi nějak ošulit? Ne. Dobře. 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 A checkpoint, ne? Jo, checkpoint, výborně. Aspoň to nebudu muset skákat od začátku. Že by tady byl další, prosím. A ne, to jsou se 3 a 1 nahoru. Ale tam taky někdo skáče. Timnet se jmenuje. Doufám, že jsem to přečet správně. Ne. Prostě musím skákat tady to. A tady to je v pohodě takhle, když to je. Nejhorší jsou 3 a 1 nahoru. Rohy a ploty, ale jsem tady. Říkal jsem, že to nějak podařilo, že jsem to skočil už na podruhý. Nehraj si na sprostýho kurňa.
Kolik tam napíšeš hvězdičky, to mi nedělá velkýho kuka. A prosím tě. Neplatí ve hrách. Co tady v těch hrách? No, že bych se tady malinko přeletěl. A ne, dělám si srandu, nebudu vítat. Jsem poctivý hráč a tady ten už je za mnou, ne? A no, slyším ho tady někde. No, to jsem já. To je jedno. Hop, dobrý. Dobrý. Ne! Já jsem to zase podělal, zase jsem to neskočil. Vždycky to nějak podělám. Dobrý. Jo. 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 Ne. Ne, tak jsou ploty. Tak to je vřití. Já nesnáším ploty. Kurňa fix. Víš, ne, to je tady ten zpomalovací písek. Jej, fuj. Ty jo, ještě, že tady je fire resistance. Ježiš, já to neskočil. Jak jsem to něco... No dobře, teďka jsem skočil úplně kam do prdele. Dobře. Dobře, manko se tady ošulíme. Dobře, tady to možná ošulit nešlo. A, jak se něco... Ježiš, já jsem držel shift, prosím držel shift. A, mohl bych můžu skočit. Lama. Je, já jsem to chtěl skočit najednou. Dobře, teď jsem měl zmáčku shift, že jsem to přeletěl. Kurňa, to se mě dařilo. Ne! Ne, tady nesmím skákat najednou, že to neskočím najednou. Dobře, já jsem že to zase neskočím. Ne! Já jsem zmáčkal shift do fuck off. Ach jo. Tady to neskočím nějak, to fakt musím tady. Ne, pošel nemůžu skočit. Dobře. Dobře. A jak to mám teďka skočit? Jo. Ježišmarja. Fuj. Dobrý. No a teďka spadnu. Jo, mám checkpoint. Aspoň, že mám ten checkpoint. Ne, tady jsou ploty. Tak to je vřití. Ne, tady jsou tyčky. Tak to je vřití. Já nesnáším tyčky. No i to říkám. Jedna tyčka? Neskákej za mnou! Šmejde. No, a on to skočí, to je haluzák. Dobře, tam se asi nesmím rozeběhnout. Zkusíme to jednou, dobře. Ježišmarja! Ne, fakt já tyčky nemám rád. Tady to bude na hodně dlouho a nesnáším tyčky. Někdy kam dneska máme 1. září, 11:30. No, takže... Budu rád, když tady to video vyjde. Ježíš pane, už tam byl checkpoint. Ne. Oni tady je ta láva, že nepřijdu tady o ty věci. Dobře, teďka to zacouvu úplně z toho. Proč? Ne, říkám, já fakt neumím ploty skákat. Ale tam zmizel blok. Nebo proč tam je takhle debil, někdy tam byl blok, ne předtím, jako tady. On je to cheater. A on tady mi zeskočí, to je lama. No, nebudu se mu smát, že nevím, jak dlouho tam skončím sám. Ne, tam je další tyčka, do fuck off. Říkám, tyčky. Tyčky, to je největší, co? Mám checkpoint. Uni, uni! Skáču aspoň tady na to už. Což je pozitivní. Ne, potek. A on tam taky neskočil. No, a tam neskočil vůbec. Říkám, aspoň, že jsou tady ty checkpointy, že jinak už bych měl nervy, kvůli těm debilním potům.
skákat znova tam ty šedivý kostky, to už by se nezvládl. Ach jo. Ne, ploty. Já vidím ploty, proč ploty? Kurňa, fix. Ne, jinak už se těším na 1.8. Že přibydou barevný ploty, dveře, branky, pak nějaký ten držák na ten armor, myslím, že tam bude. Co tam ještě bude? Jo. Ty podvodní pevnosti, a ty se mrtě těším, až budu proskoumávat. To bude určitě sranda. Myslím si, že tam jsou nějaký ty nový mobové. Ach jo. Ježíš, ona vždycky z toho plotu spadne, vždycky skočím na kraj. Vždycky skočím, jak to je takhle debilně na ten rok. No nekoukej ani. Ale tam je za to, když jsem se vytěžil. Ne. Aha. Tak jo, já to zkusím vyřešit a za chvilku jsem tady. Aha, tak se mi to asi nedaří, protože... Tyjo, co se děje? Zkusím dát refresh. Aha. Ono si spadnu server. Kašta. No, ono si spadnu server. Aha. Sakra. No, takový pěkný nervus, co jsem měl. No nic, lidi, já to ukončím a třeba to někdy dotočím. Tak jo, tak zase někdy. Ahoj.